Jdeme na to, hodina 20, blázne. Fuchs to není! Von 45 sekund, začíná právě teraz! Yeah. Hudba ti narostla, jak kdyby jsi se narodil. Prdeli, když přišla navštěva, doma tě schovávali pod postelí. Tvoje nudný rybičky tu pí, čo nikdo necení. Tvoje píty nejsou fresh, jsou plesnivý a zkažený. Yeah. Hned dávám nouzový zabití hlavou do stěny. Vedle mě sát na stage, to se zdebile těžce přecenil. Moje flow je tak heavy, že jí co sebou táhám po zemi. Minutu velete na playback, prečíne, že jste spocený. Vylezu na stage, huba střílí jako automat. Ty chceš, aby ti tleskali, já chci ten leknův rozmrdat. Mluvíš všechno bez základky, vypatlenej dezolat. Když dávám show, lidi myslej, že začal třetí světová. OK, ale kámo, Muzr je dobrý, ty píčo. Dobrý, kámo, dobrý, ty kokot. OK, OK, OK. Yo, yo. Toto byl Eggy a teraz jde KK. Woo! Let's fucking go. Pa. Eggy, can you see? Tyhle hadry se snad nenosí. Dneska zůstat doma, když já boxoval v ringu, ty zhonil Pokémona. Moje punchline z tě zajebou jak asfalt. Pokrk bude koukat jenom hlava. Tu vemu, napíchnu na kůl jako pirát. Jak budeš chcípat, si natočím, to bude virál. Eggy, ty slabej si jak CBD. Volali mi rodiče, že tě měli nechtěně. Zmrde tě namotám jak bandáže. Feťák vypadá jak Vítek z Mandráže. Jak ten vyjebaný feťák Vítek z Mandráže. OK. Začínáme celkom svrda, čo si myslíš? Jako bylo to dobrý, líbila se mi ta flow, kámo, bá dobrá. Víte zatiaľ? Ale bars byli slabší. OK, druhé kolo. Eggy, let's yeah. Fucking go! KK, co to je za jméno, to neznáš, volení písmeno. Servíruješ pěkný sračky, měl sračí do prostřeno. Vypadáš jak Šrek, no taky smrdíš jak bažina. Se to, co děláš, už jsme slyšeli, už stačilo. Můj být kurva kopeto, mý slova s tebou zametou. Chceš větu si pro půl míče, já tam letím raketou. He, kdo to slyšel, je mi holí to. Podejte mi někdo tlato, chci si uši propíchnout. Zářím mezi váma, jak VVS v kupě sraček. Říš to jako ble, chce se mi zvracet. Či to vlastně seš kopie a začínám se v tom ztrácet. Drzej smrt, tu si proto beru všechno, ty si nosem. OK. Jo, jo. OK. Ready? Ready, nemám tam dis, mám tam jenom zloku, takže žádný Bentley, pus mi to. GG, tak teď už se pohřbil, jebeti. Jo, vy smrdi. Jsem na koni a grál florem, znám lidi, co pašujou to potokem. Nedělám rozdíly, nepřevlíkám kostýmy, výkyvy nahoru dolů, ale furt rovnej, skurvenej poháč nebo uleťák pod oknem. Parno, pošle do báně v ponožce, kdo Elbis neví nic jak ten dozorce. Ještě posolte všechny ty rány, ustal zrady nátlak, ty city jsou kovový, ustal umrtí v rodině, osudu do oči, všechny problémy jsem vyřídil sám. Prodával skangy krystal, nikdy neuvidíš mý strach. Northside, parno, kokain, hulení čorky, skurvený trosky. Jeffrey Strange, Block, Jam, CGD, Kevin Kahn, Hooligans Records. Komu to filegal? Je to teď nebo nikdy, brácho? Yes. Okay. Kámo, to se pohřbil strašně, ne? Eggy mu tam, víš co, frér mu tam naloží dis, jak svině, máš odpovědět, bránit se, a onže dám sloku, nebudu betlit. To co je, mora? Já jsem bro. A teraz prichádza vaša chvíľa, naši milí heroes. To ako neznamená nic, ne, ale... Popiči, díky moc, chlapci. První pocity, dělo, bavil jsem se s Kekem, to bylo super. Přišlo mi to i jako, že to byl fakt battle, jsme se roustili, super. Hele, jako lidi tam byli, prostě křičeli, víš co, užil jsem si to. První pocity, tady ty, v pohodě. Druhý tady ty. Kolo jsem dal tak, jak jsem chtěl, první... Neslyšel jsem se, ale tak byl to úplně první battle tady ze všech, takže jsem to trošku čekal, nestačil jsem trošku s hlasem, jinak dělo. Měli si přinést ten decibelmetr, nebo jak se to jmenuje? To pletlo, ale dal jsem to tak, jak jsem chtěl, takže jakoby v pohodě a soupeř, soupeřovo výkon, jako nevím kámo, no. Ale vyhrál, takže good. Co?
Však mu dal kámo dobrý bar, spíčo jak svině a frér ani neodpověděl a on ti řekne, že soupeřů výkon nevím. Tak. Kejka je zabiják. Už jsme se znali, jsme spolu s týmu od Rika, takže... A tady vidíš respekt, víš co, no to je kámo, to je močálství, ty vole. Paráda. Na další kolo jsem ready, ale zase mám jenom jednu nálož. Jo, takhle, jasně, a pak mám, jo, okej. A jednu jenom sloku, takže... Za slok jej! Padnem. Dobrá, no. Ale má sick haircut. Tvoj 45 sekund začíná teraz. Jo! Ona je jako jojo, žijeme raz, žijeme jolo, na sebe to už jsme slyšeli. Žádné polo, kolem krku, ako bolo taj. Držím ju za stěno, držím ju za tight, takovou jsem já, nemohla si najst. Dneska v noci tě zjem, baby, jako jojo cukriky, špinavé boty, jsou to vraj riky. Jej sa to asi páči, chce ma mať bliže, znám ich už veľa, vedia byť aj kyslé. Všetky ste ako čo? Všetky ste ako jojo. Ona je ako jojo, žijeme raz, žijeme jolo, na sebe pu-pu-pu, ha, žádne polo, kolem krku ako bolo, co je, hej, díky moc. Okej, odovzdaj mikrofon JB-mu. Let's go, 45 sekund začína práve teraz. Čo? Vražda začína. Vražda v přímém přenosu. No pojď. Ty se vlaka, žádné vlaka, ty se vzakuj, jak ty plaka, počíme to rada, ta tam přijde, zna to přestává. Kvalita je zachovala, opravili druhá strana, řekni, kde je tvoje dama, včera s tebou dneska s náma. More, ty to nechápe, co se tady děje. Dama tady přistat, někom na stěží, a všichni jsou ty piči, všichni se jí smějou, more. Koukej, že na mě, co tady dělám, já vytahuju teďka zbraně. Čávě jsou piči, oni to chápou, pičo, já pojďte teď. Žijeme v Ostravě, žijeme skromně. Pomeň všichni ruky hore do toho nekapé, tak běžte už do píče. Okay. Kamo mi přijde, jak kdyby dostal trému, zapomenul veškerý text a jenom tam něco dával, fakt jako freestyle. To fakt? Okay. Jak kdyby mu z trémy vypadl text, mi neříkej, že se nenaučil nějaký bars, vole. Okay, ľudia, jste ready na druhé kolo? X-Suicide X, ber to okay. Do ruky. Zajímavý video. A ty děvčata na show sejú trap. Dneska nesom dole, lebo som on the top. Nepotrebujem keček, aby zdvíhali tlak. Ja a brosky zdravíme sa, what's up, ja. A ty děvčata na show sejú trap. Dneska nesom dole, lebo som on the top. Nepotrebujem keček, aby zdvíhali tlak. Ja a brosky zdravíme sa, what's up, ja. Kurva serem a prv, že tu nesú stack, že tu nesú rek, abych zabalil. JB, okay, posledný okay. 45 sekund v tomto battle je tvojich. Je tu teplo, je tu horko, taky tak, že bys to nedal, než děláš tu naše tempo. Dělá to tvá žena, ona ví, že já jsem killer. Říkám ti to znovu, tvoje hodo stává s náma, dneska nejde s tebou domů. Sorry, bro, chytáš se za hlavu, no, more, my tak žijem. Když se žije, more, tak se žije, co je, more? Moc, hype, moc, tak lirika, technika, všechno to v sobě mám. Moc, hype, moc, tak more, ty přijdu, já tak budeš pochován. Moc, hype, moc, tak sobě mám od mala, sorry, jsem takovej. Cílem je dostat se nahoru, nezapomeň. Okej. I don't know, actually. Dneska to tu horí. X, Suicide X. Okej. JB. Unlucky. Tak dneska je to jasné. Díky moc, máš šancu v druhém kole. Gratulace JB. Fucking go. Okay. Moje pozice jsou fajn, můj soupeř je skvělý, lidi jsou skvělí, skvělá energie, takže já jsem spokojený. Já jsem furt ještě v hypeu, v pičně, jsem spocený a byl to tlak fakt. Můj výkon nebyl úplně perfektní, ale myslím si, že jsem do toho dal srdce a to je důležité, vždycky je co zlepšovat. Ty vole, vypadl mi tech, tak jsem tam musel přistalovat, hodně věcí se tam nerimovalo. Oni to neslyšeli, ale mě to třeba vadí, víš co, ale dal jsem to. On podle mě strašně moc to chce urvat, strašně moc, je úplně přemotivovaný, ale až se jako nekontroluje a pak to dopadá na píku. Od lidí taky fajn, naprosto jsem to cítil tu energii od nich, takže prostě kalm your tits. Bylo to super.
Jste ready na katanu? OK, let's go, my boy. No, daj. Pojďte. Co to zabít, to piči? Nereším, morem mám píči, všechno, co by mě mělo zničit, systém vám jebu, dělám si, co chci, a proto za deset budu volnej v týhle si industry. Divím se, že vás tu furt baví, že jste nevyrostli, bej ovládaný jinýma, život jak videohry, ej, ale chápu, že jí zdávím, je komfortní pocit, ej, každej zvládne, bej zajímá káně, ej, mám zkaz pro všechny moje hejtery. Nezasloužíte si ani jeden bar. Všechno, co bych řekl, by bylo jedna z mar. Yeah. OK. Facts, ale... OK. Nevím, no, slabý, hodně. Patro, let's get it. Ty nejsi katana, ty jsi kapesní noží. Když je gitano nabít, tak nemáte co říct. V klipu se vozíte merglu, žijete ve snu. Přijdu a udělám pekla, všechno ti vezmu. Všechno ti vezmu. Otevřu tajemnou komnatu, Timotej, udělej pakárnu. 37-10 split, můžeš mi hulit dík. Zajebat na beatu je zvyk, celé Lacoste fit. A dneska dám double kill jak John Wick. Ja! Patrol, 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 patrol! Yeah! Okay, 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 okay. Tak čau, Katana, si ready na druhé kolo? No, můžeme jít na to, brácho. Okay, let's go! Go! Jsem tady, protože tleskáte haldařům, co nasadili lajku tak nízko, že nemá smysl se vůbec strachovat, že na moje skladby se nedostane. Umění imituje tvůj život, proto to nedopadne. Serete na sebe, serete na všechno okolo. Zpěte do sebe, ty jedy a nevíte od koho. Pozorně poslouchej, pořád vedu jenom monolog. Už mě to nebaví, cítím se jak meteorolog. Začne ti být pomalu, zde přicházej pes symptomy. Půjdeš ke svý doktorce a pošle tě do lékárny. Děti prodej pro je, vydělaj na tobě a za pár chvíl můžeš jít zpátky mezi ostatní do čekárny. Čekat na ten čas, kdy tě čeknou a řeknou je konec. Čekat na svý děti, čekaj, nezazvoní tvůj zvonec. Zavolaj, když vědě, že zdědě všechny tvůj majetek. Celé život strávený v práci, tohle je důsledek. Jako mně to přijde cool, i ten beat mi přijde dobrý, ale nepřijde mi to jako na místě, ty kokot. Víš, jakože tady do té fáze se to moc nehodí, ty vole. Jakože třeba song by to byl asi dobrý, ale. Já nevím, ty vole. Však oni všichni věděli, že budou battlit, kámo, tak proč nebattlej, ty píčo? To je úplně easy win pro Patrola. Patrol, druhé kolo. Ale ten beat se mi strašně líbil, jako. A jakože fakt dobrý na song, ale nevím, píčo, tady na, nevím, jako. Na píču, podle mě. Rozsekal bych vás naraz, ušetřil bych si čas a šel bych rozlej flašku na vás. Overhype, si mudla, si pěšák, El Bunda, nehraj si se mnou, jdem tě sundat, nehraj si já. 170-0-0, tady si u mě doma, tady si u mě doma, píšo. Jau, rapuješ jak malej kluk, na chvilinku fame a pak budeš každýmu fuk. Rapuješ jak malej kluk, na chvilinku fame a pak budeš každýmu fuk. HF Gang Patrol! OK, a jo, jako jo, dobrý, dobrý. OK, OK, OK. Tady je to jasný, Marek, kdo jako vyhrál. Katana? Bra. OK, OK. Patrol? Bra. No, ne. OK, OK, OK. Patrol sa dneska do toho viac obul troška a očividne sa to ľuďom ľúbilo. Takže toto kolo si bere Patrol. Co? Všetce za píčovinu. A ten katana, že? Huh? What? HF. V druhom kole máš šan... Homer záchran. Mé scripted. Script. A ten Patrol, že? Co? A do... Dobre. To napravit. To, co jsem připravoval tak dlouho, vole, na čem mi fakt bylo, jakože fakt píčo, vole, jsem z toho měl stresy, teďka vyšlo, víš co. Jsem úplně spokojený, dobrý to bylo. Trošku mi
tam vypadl text, ale jak vidíš, tak lidem to nevadilo, takže v pohodě. Podle mě, kámo, Homer normálně dostává do sluchátka instrukce, normálně, že kdo má zražit, kdo má postoupit dál, mi neříkej, kámo. Já jsem měl víc připravit, víš co. Teď to bylo úplně očividný. Myslel jsem, že mi to projde i bez toho, abych patrola disnul. Proč, kurva? Ale připravil si na mě hlášky a tak, víš co. Takže dopadlo to tak. Okay, Mike Tyson, okay. Vítkovic, let's go! Aha, yeah. Okay. Namiesto karty mám u seba iba peniaze. Namiesto kartieru má zdobiť zlato cigánske. Prezentujem Bratislavu, takže SK rap. Vyveším ti, že si rád a kľudňaj bez kariet. Jaký flex, ja som mala kart. Nepredávam svoju pusy, pre mňa je drahokam. Som niečo ako Baro Rai, som tvoja sci-fi vibe. To, čo ty voláš drip, je tu už dávno out. Ja modlím sa k hudbe, modlíš sa ku mne. Keď vidíš, jak sa moje telo do nej hýbe. Duša je trap, kde svoje boom bap. Niečo jak five star, špinavom hude. Okay. Decent, kurva, decent, kámo. Okay, teraz tě... Cool. Je tady se mnou někdo? Jako za mě bych řekl, že to bylo s Egim on top, jako. Cash, nebyl to růžový život, byla to růza a děs, že ho nelituju, nechci to vrátit nazpět. Děcko mi do 14, kriminál za sebou a dnes, vím, že život je test, tak jak mě zastavit chceš, necítím bolest, protože špinavým cigánem jsem. Buď mi máš něco říct, tak tady mikrofon vem, zrepuj něco, co mě položí a zboří můj... Jako... Ty píča, sick ty kokot. Okay. Tak Dianka, druhé kolo, let's fucking go! Jako frér dal, jak kdyby to dal mes editu, ty píčo. Hej, aha, pome. Nejlepší začátek, ty boho. Aha. Ja som ten černý Benz a žiarím ako Esko. Som žena, ktorú nezajíma, že si gangster. Som žena, čo má flow, budem jak Billie Jean. Každý ma spozná hneď po prvom prehratí. Na sebe bledé jeans, občas aj opätky. Tvoja homa only fans, ja chcem byť na stage. Schalujem ťa tu jak prošu do Di Parma. Som madam, tvoja dnešná karma není hamba. Však mať som hladná aj tak. Nechcem plakať, ale patrí mi to kreslo, pravda. Vo finále podáva mi smek to žezlo majsa. Aj tak sme len romáci, mi kasa je tu kasa. Okay. Jako ona dává sick, kámo, ona je fakt dobrá, kámo. Daj mikrofon. Hlavně mi strašně sedí její hlas, že to není jak pak přijde Mareta frérka s růžovou hlavou, no ale je to dobrý. Yeah. Let's go, Niko Benz druhé kolo. Okay. Lepí dělal Romeo Gold, shoutout. Shoutout, okay. Romeo. Freestyle, knock, knock, duky, duk, kdo tam je, to jsem já, Niko Benz, každý ví, že Niko je originál. Žádná kopie, víš, by nám vidět, když posloucháš můj rap, tak si kousáte nechty. Nemůžu pochopit ty snily, že dělám si to R&B a zabijem ty drilly, nic tu nepochopili. Jsou to malý pepiny, ještě musím prosit skilly, když jsem na majku jak Biggie. Hej, Tupac, ani nemluvím, byl by na mě hrdý. Copak, nechutí, co tu mluvím, píčo padej. Dává, to za svý lidi, moje lidi slavej. Nepotřebujeme tu slávu, more na ke. Zaber, tuj rapy jako šlapka, kudu už měl každej, jsi jako zlato kopka. Nezniníš svou flow, tak si salala jak matka. Okay. Hej, ty píče, ty koko mi neříkej, rozjebal nejvíc, Niko, ty kokot. Vaša oblúbená chvíla je tu. Kámo, ty píčo, dal nejlíp, kámo. Kdo je tu s Dianou?
Hlavně se mi líbí toho sebevědomí, víš, to úplně sežral celý ty kokot. OK. A kdo je tu dnes s Niko Benzom? Tady v tom případě, jo, pičo, prostě, jo, ale kámo, ta Diana byla taky dobrá, ty kokot. Tohle je hodně těžký battle. Dneska si to bere domů Niko Benz. Ale máš šancu samozřejmě v druhém kole. Cítím se dobře, super. Úplně jsem si to užil, bylo to dělo prostě. Asi jakože ze všech kol, tady to kolo bylo prostě něco, v čem jsem se cítil jako doma prostě. Hmm? No, tak rozbil ma Niko, lebo však má tu větší crowd. Věděl pracovat s tím publikom, takže patří to jemu určitě. Odezva od lidí. Dala super, taky bomba, dobře, neboj se. Se mnou. Hned ze začátku jsem se vyzkoušel, prostě jsou se mnou. Prostě a byli tam. Myslel jsem si, že nebudu, ale byli. Myslel jsem si, že tam nikdo nebude, ale byli tam lidi, ty vole. Kokos, normálně jsem ani nečekala, že tolko lidí bude křičet. Resident Sleeper. No, tak pičo. Dumute. Kraj M2 45 sekund začíná právě teraz. Jste připraveni na tento skurvený tlak? Sorry, chat. Odovzdaj mikrofon. Jambro, je to tvoje. 45 okay, okay. Sekund. Začíná teraz. Nevieš, tak sa pozeraj, že ako to má vyzerať. Keď si nad vecou, nemusíš naháňať ten flow. Keď nevieš, kukni na mňa, nestíhaš si zo mňa vyberať. Nemusím sa predvádzať, aj tak mám glow. Uteč domov, nepatríš na toto miesto. Tak sa usmej, moja, tak sa usmej. Uteč domov, kým sa dá. Nepatríš na toto, no to miesto. Ja mám ten flow, ja mám ten flow. A ty ma pedeš na to miesto. Uteč, kým sa dá. Uteč, kým sa dá. Okay, okay. Okay. Krajem tvoja odpoveď. Let's go. Tak, nejde to pro... Přestaň s tím tlakem do píči. Já mám vysoký tlak, kurva. Tlak, tlak, tlak. Jsme se naučili nový slovíčko, ty kokot. To jsem jak já třeba, vole, ve 12 letech, když jsem se naučil, když jsem zjistil, co to znamená sarkazmus, ty píče, a furt jsem kapeš, to je prostě. Toto je skurvený tlak. No, dobrý. Co řekla, kámo? Tak nikdo ju nepozná, jediný on to vě, vě, vě. Modr z neba, ciket, co má fucking hell. Modr z neba. Kámo, to bolí na uši, ty pičo. Počkej, musím vláčit, co máte. Modr z neba, ciket, co má fucking hell. Modr z neba, ciket, co má fucking hell. Nikto z vás nedokáže, nevěhám to, čo? Princess, nikto si nedufa na tu highway to hell. Keby môže vidět, cítit som slnko, nech sa okolo mňa točí celý svet. Dvíjam crown, crown, a z teba je clown. Kámo. Dvíjam crown, crown, a z teba je clown. Přesně, kámo, takhle, takhle se cítím, ty pičo. Okay, okay. Jambro, vypočuj hlasovku a pod na to. Jau. Pozerám sa späť na miesta, kde sme boli sami sebou. Pozerám sa späť na miesta, kde sme boli sami sebou. Aj pozerám sa späť na miesta, kde sme boli sami sebou. Sami sebou, sami sebou, ja sama sebou, yeah.
utekám ďalej, kým sa dá. Toto je moja crew, to je moje miesto. Utekám ďalej, kým sa dá. Toto je moja crew, moje miesto. Na nohách Nike od môjho brata. Ty si môžeš povedať, čo máš rada. Co to je, kam vôbec za text zapíšem? Toto je moje miesto. Tak toto je moje miesto. Kamo, kdo postupuje? Ani jedna! Ach jo. Tak dneska je to asi jasné, Jambro, gratulujeme a ty máš šancu v ďalšom kole. Akože byla to sranda. Byl to tlak, ne? A opět to byla taká smutná a došla tam a naložila mi, jak dělo, takže frér. Naložila mi, jak dělo. Aha. 45 sekund začíná právě teraz. Če. Klid trošku. OK, plné ruky hore do piče, hej. OK, šerál co Milano Beats. Krr, Ostrava. Co ti je more, mi nerepuj o killech, je to fakt pičovina. Řekl ti pičo, my chábři, jediná rodina. Můžeš si mluvit, co chceš, kde chceš, vjore, jedu v mojím městě. Teď tady dám freestyle, jsem pičo, zabijem tě chce. Dáme si pozor na to, co se tu děje. Čávec jsou piči skončili bez naděje. Kok 2024. Všichni ty piči jsou piči. Řekl ti na rovinu, každou smrda co jedu, tak zničím. Hej, udělám oheň. OK, díky moc. Kámo, to je prostě finito do píči. Jak můžeš zapomenout Mare Dis, jako? OK. Tak, Egy, začíná tvoje go. Jo, můžem poprosit trošku víc mic? Víc mic do odposlechu, díky. OK, tady ten beat, no pojme, pičo, Britney Spears, more. OK! Hej! Příšerný to, co děláš, se nedá kurva poslouchat. Příbory do hlavy chci si z tvojí hudby zatloukat. Čůza na mě hodí oko, zavrčí a zamňouká. Před tebou ženský utíká, jako kdyby viděli pavouka. Zíčem tě hned, přeš do toho jako medvěd. Línej, chlupatej, nudnej, špinavej, koukáš jen, kde by si co sjet. Což jenom chodící Big Mac, bude baj v Lidlu ve slevě. Když jsi vylezl na stage, myslel jsem si, že vás přišlo pět. Všichni ruce do horu, šipac útek z výběhu. Vlezl do fuchsu v hadrech, to vypadá jak vyhrabaný ze sběru. Sloky dávám z rozběhu, mířím přímo do středu. Mířím přímo na vaše hlavy, padá nudnej pozeru. OK, Britney Spears, daj sem ten mikrofon. Jako Egy to pochopil nejvíc tady tu soutěž, nebo tady ten segment, prostě to pochopil nejvíc. OK, JB, tvoje posledné kolo, tak to poriadně rozjeď. Pak na konci se to ženo revidnem. Takže za hlavu Jesus, Ostrava jede do beatu, miluju to tady všich, ženo ruky hore, víš to, pozor! Přišel jsem píčo z pekla, na stage těžké peklo, jak jednou budu hvězda, nebo si všechno. Kvůli tomu nemůžu spát, sobě držím pořád ten tlak, na stage vypořím a ten tlak. Wow! Udělám oheň, že mi to jedno chci a démony v každém pole. Jako, prostě já nevím, no. Tak Britney Spears, nech se páči. Egy, let's fucking go! Yeah. Zapal mi to cíko, vole, podej mi to pivo, ať zapomenu, že mi z tvojí hudby už i hnijou. Flow si ukrad ve večerce, moje flow je Dior. Tvůj hlas je, jak kdyby tě přečou, řezali koule pilou. Milion let nestačí, abys byl aspoň průměr. Půl mega už tvý sračka hudbě vážně nepomůže. Tvůj ksicht vypadá jak prdel, do majku se jdeš průjem. Radši si to po sobě utři a vypadni, dokud můžeš. Já tady nejsem pro radost, dám už work for společnost. Pracuju na tom, aby si pochopil, že už jsme toho měli dost. Prosíme tě, ať zabalíš to, nejdy to poslouchat, neumíš to. Pro další kopie Erika nebo se padá už tu vážně, není místo. Okay. Jak se vám páčil tento battle, ľudia? OK, tak dneska je to asi jasné. Dneska je to jasné. A Egy!
ty vlastně, ty máš dvě výhry v tomto battle, čo znamená, že postupuješ rovno do top 6. Takže urobte bordel pre Egyho! JB, ty máš jednu výhru, takže možno sa dostaneš do tretieho vyradzovacieho kola. Užil jsem si to víc než ten první battle, když jsem prohrál, protože drill to mám rád a bylo to lepší podle mě. Gratuluju výherci, super, on se to aj zasloužil, takže top. Sick. Moje pocity po druhém battle jsou takový, že jsem to vyhrál. Paráda úplně, užil jsem si to, jako užil jsem si oba ty battle, jsem rád, že to mám za sebou. Takhle jsem to chtěl, i s tou energií, kterou jsem vnes do toho crowdu, si myslím. Nejsem nervózní, jsem... Jako, nevím, no. Tak připravený. Jako, jestli je někdo nervózní, tak asi bych si typl JB, ale. Patrol, tvoj 45 sekund začíná právě teraz. No pojď. Slyšel jsem, že rapuješ česky a slovensky, tak šu teď za rapu cigánsky. Narek Preman a chás mi repele, tenhle klub přišel udělat pekla a všechno ti veme. Mám to v krvi od mala a to vy nemůžete chápat, dobře vím, jak ty lidi budou hlasovat, když proti klukovi jde chlap. Já už vidím, jak se budu v roxy rapovat, 500k do kapsy smát, smlouvu podepisovat, já. No okej. Okay. X-Suicide X, tvoja odpoveď, Forgen ti tam nastaví tune. Okay. Ale on říkal, že má napatrované nějaký disy, či? A jedeme. Yeah. What's up, jste tady dneska všichni? Ša, ša, ša. Srebrné zuby mám a mama, děkujem ti za výchovu, děkujem za všechno. A asi nesom cigán, ale zajebem to jako Slovák, ha. Já můžem mať asi piči, takže chas mi do kar, takže chas mi do kar. Když já řeknu v rap, tak víte, kde ten Mac. Frap, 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 frap. OK, díky moc. Jako, bylo to lepší, ale furt mid. Okay, odovzdaj mikrofon. Ja. A patrol tvojich posledných 45 sekund začíná právě teraz. Emo boy, měl bys si spodat ruku s nojadou, ukážu ti hard rap, cigánskou flow, mesom bang, tvůj postrach noční tvor, běžím si pro výhru, tak mi neklaďte odpor, jsem heavy Andy Ruiz, kdyby si mohl sadit, tak jenom mě dobrý kurz, kolem mě jsou chápš od mala, vím, že jsou true, uděláme zlo a ovládneme celou hru, kdyby... Počkej, to je píčeva, kdyby si chtěl vsadit, tak je na tebe dobrý kurz, ne? Nebo co? Uděláme zlo a ovládneme celou hru, celou hru. Kdyby jsi byl superstar, tak dostaneš si křížky. X-Suicide X, bude vidím, že jsi v píči. Mladý smrdi z holevy, věřili od píky. Teď žijeme život, který viděli na síti. X-Suicide X, bude vidím, že jsi v píči. Mladý smrdi z holevy, všechno vydřeli od píky. OK, jo, no, fanouši. AFG! AFG! OK. OK. Nevím, no. Nevím, no, kámo. Prostě mi tam přijde mi jako bars OK, ale přijde mi, vole, že ten rap pokulhává, či? OK. Nazdar, samo. Ready? Yes. Let's go. OK. OK. Udělejte ještě jenom rozkej, bude pro vás skvělý. Díky moc, že jste dneska přišli. Tohle je Mac v rap 2024, kurva. Správně. Som ako samuraj, sekam ty kokotov. Ty už jsem se, že řekneš, že je jak jojo ty kokot, sorry. 4, kurva. Už jsem se lekl ty kokot. Som ako samuraj, sekam ty kokotov. V klube jazdíme si v blidu, asi vážně kúpe. Ano a čo, že sa volám X-Suicide X. Já dávám tribut do PG XX Tentacion. Já som tu asi furt, budem tu už 10 rokov, som tu asi furt. 7 rokov s Benom Kristobalom na stage, já dávám fest. A môžem jebať celé tento rap. Weird flex, but okay. Ja dávam freestyle, toto je
je fakt iba freestyle. Ja dávam tracky, nemusíme dávať kreky pred koncertom. A ja mám píči, díky moc, že ste dneska tu kurva všichni přišli. OK. X Suicide X, toto kolo je tvoje. Patrol, bohužiaľ. Počkej, jedna, že? Jedna, takže pravdepodobne sa pozrite ešte do ďalšieho kola obidvaja. Protože... Katana ide prvý, ste ready ľudia na tento battle? No nie. Let's go! Her nigga hate in the comments, all his jealousy made me vomit. I respect myself, I made a promise, never giving into the bullshit. His buddy won't do shit. We chillin', we cool, I'm making a new hit. You actin' a fool, get hit with a full clip. I ain't with no shoot shit. We put up a fire, put me on the mic. T-t-t-ten to the black samurai. My life is an odyssey. I'm trying to see what ain't no room for the modesty. Shit, everyone's promising the love and support, but I mostly see none of it. Send love to my real ones who share the same vision. They see who's running it. I'm hearing these bees buzzing, but brother, I buzz like a bumblebee. I can't catch a break, cousin. Prefer to be grinding, y'all can't get ahead of me. I'm feeling like Yasuke, the way that I'm killing these beats when I'm breaking a sweat. I invest in my music, you're doing the same, but you're going in depth. Ayy, rhyme around town with Montana, feeling like Yasuke Otani Montana. Ayy, rhyme around town with Montana, feeling like Yasuke Otani Montana. Dikon, tady ten... Co mu je, kámo, on úplně nepři... Moren, let him be, pičo. Ayy, rhyme around town with Montana, feeling like Yasuke Otani Montana. Ayy, rhyme around town with Montana, feeling like Yasuke Otani Montana. Jakoby cením ten anglický rap, jako cením, samo o sobě to je dobrý, ale proč jako? Ale jako je to dobrý, i ten beat je to dobrý, ty pičo, ale proč jako? Jako, že bylo to fakt dobrý, kámo, ale I don't know, kámo. KK, tvoj 45 sekund začíná teraz. Let's go. No už začalo, kámo, tak smore, jedu. 10 prvních vteřin v piči. Teď zazumuju katanu, smrdenej si tvrdej, ani když dáš kamagru. Já vidím už, jak si víru počítám, vo ulici nevíš nic, tak jdi si zapnout počítač. Já, tohle není Vovko ani Lolko, když si přišel do klubu, já myslel, že přišli s holkou. Potom Filx uvádí horor, potom, jak je vykal, odveze katanu do hor. Pochop, za mnou sedí město samý esa, za tebou jen malí děti nemaj pera. Já, tenhle nemá... Cože, kámo? Co? Jo, pičo, pojebal jsem to, mrdám na to, díky moc. Weird. OK, druhé kolo katana, let's go. Pojďte, ej! Check. Ej. Česky, pojď. OK, KK, nepatříš do rapu. Přišel z bro 500 na hlavu si klepu. Sorry bro, odejde s prázdnou, já jsem král v rapu. Tady to pro tebe končí, můžeš skočit na cigaretu. Můžeš pak rovnou vysvětlit. Můžeš mít 10 let náskok a pořád bej pozadu. Tak jak chceš mít na něco nárok, rinci se patří tobě. Ale ta stage patří jen mě, začí mi kolone dvě. Rapy mojí DNA, vore, tady se mají testně. A po fiderní rap tady neprodáš shit, bary zakřikne, schováš tolik lidí, kterým se podobáš stejně. Kamo, on je pozadu už třeba 15 vteřin, ty vole, se tam nějak pičo šprajc nul a ty době pozadu. A po fiderní rap tady neprodáš shit, bary zakřikne, schováš tolik lidí, kterým se podobáš stejně jako patrol. Bude tak a liduje kluky, tady hát na rozdíl od něj, ti věřím aspoň půl slova. Vypadám jak imigrant, ale vy jim a doopravdy jste jenom levný imitace, Netflix adaptace, jste svědky toho dne, kdy KKK ho dostane. A jestli jste zaspali, tak tamhle je dokumentace. Okay. Proč se to dojebal tím, jak byl pozadu, ale... Ale jako, I guess, so. Posledních 45 sekund, let's go. Jako jo, ale chápeš, to je na píču prostě. Radši měl vynechat nějaký bar a spravit to, bo já nevím. Jo, zdravím Chomutov, zdravím moje město, zdravím všechny. Kámo, kolikrát oni pozdravili svoje město, ty pičo? Kolikrát jsem slyšel Ostravu, ty pičo, třeba? A furt Chomutov. Zdravím Chomutov, zdravím moje město, zdravím všechny lidi, co sem dneska přišli. Jo, chápeš? Mohl jsem tady dát nějakou sloku z mý skladby, ale kdo chce, tak si pustí na YouTube, Press Premium YouTube, Press Premium Spotify, nechám to mladším, mladověším, OK? Co, more? Takže, to je za mě všechno. Ježiš, ten to vzdal, kámo. On je nejvíc, co? Proč ty pičo, kámo? Tak, no. Dneska končím, Kevin Kahl. Tak to je weak-ass, kámo. OK. Tak ty čo, si sa vzdal, bro?
Brácho, pičo, nebyl jsem ready dneska na dnešek vůbec, ale aspoň jsem dorazil, víš jak, podívat se tajto. Okej. Okay. Spravte obrovský bordel pre Kevina! Hej, díky moc, že jsi došel, díky moc, že jsi... Tak s takým přístupem to daleko dotáhneš, že jo, tě, no. ...se zúčastnil, podle mě si mal šancu, nemal jsi to pustit, ale... Máš, kámo, kolik kolů už tam, pičo, v tom v repu byli, nevím kolik, ale pak, pičo, přijdeš, no, nebyl jsem připraven, nevím, jsem to débal, nebyl jsem připravený, super. Ale pozri se, svojho osud si každý tvorí sám, že? Je to ale tak. Ale myslím si, že jsi spravil len dobrou reklamu a pokračuj ďalej, nech se ti darí. Ale v tomto kole vyhrává mladý Katana! Jako, nevím, no. Shoutout Kevin Karl. Bráško, ty máš jednu výhru? To jako by vzdal, co druhý. Kamo, to nemůžeš vzdát, ne? Tak repuješ přece, jaká ulice Chomutov, píčo, dělal jsem MMA, more, mlátím, píčo, jsem tvrdý, dělal jsem poděli, ty nevíš, co je ulice, more, nevíš, tohle není vovko, lolko, a pak to vzdáš? Jako what, kamo? Tak to je hodně weakass, no. Akorát před Betlem jsem se rozhodnul, že tam nebudu dávat svoji sloku. Kdo chce, tak si pustí na YouTube. Zabetl jsem jedno kolo, druhý jsem vypustil, pozdravil jsem celé město a jedu home. Nestihl jsem se asi hodit úplně ready, osobní život tajto, takže já jsem spokojený, to, co jsem tam předved, okay. Končím, jsem s tím smířený a... Mám teď teda... A tak jako víš co, každý je svýho štěstí strujce, jako rozhodl se, tak se rozhodl. A. Tak schválně, můžeme si dát moje bingo, ale zazní tam, že má pretty ass, Marek, kolikrát to řekla? To řekla v každém tom baru tam. A nebo tla... tlak. True, tlak. Toto je tlak. True. Je tlak. Tak to je v píči, kam. To není možné, kam. No pojď ty píče. No. Tento track je tlak, idem hore, vy ste dole, vidím, jak vám robím, dobre, dvíham tlak, je to tak, tento track je tlak, idem hore, vy ste dole, vidím, jak vám robím, dobre, dvíham, moja riť, jak vlad, silná mikro, na príznak ochorenia, mojím takom píšem recept, píšem liek, lik, no, zúdaň na sade, či repakom, nesem tlak, nie je krak, na krku máš veľký jebak, je to tvoja hlava, pije beti ho. Co to je za bar, kámo, píče, level 603 na základka. Kde jsem tlak, mě je krak, na krku máš velký jebak, je to tvoja hlava, pije beti ho můj tlak, je to tak, tento track je big as fuck. Tlak, OK. Odovzdaj mikrofon svojej superke. Daj mi to už sem, lebo sa nudím. Tvoj 45 sekúnd začína teraz, zabav nás. Ty. Volaj ma čierna mačka, asi budem jak karma. Pre chlapcov, čo si zakrývajú tváre, balaklava. Nesadám zálove na banána, som seniora. Nasekám ti tu bary, chladné jak Kanada. Soske mange penel, že sa na mňa nekúkáš. Keď vidím, že ti ide z očí iba kamufláž. Viem, že ma ceníš, pritom sa tváriš, že ma nemáš rád. Mám pre teba zlú message, budeš ma počuť viac. Od Prahy do Bratislavy sa môjho hlasu elegans. Nenechám zobrať rap, ty ma trafa. Som niečo ako záchrana pre tento sound. Tancujte TikTok, moje kredit sú na Spotify. Okay. Tak, toto som už ale očula niekde. Tvoje finálne kolo, pod na to. Yeah. OK, dobre, krajem. Poď, tlak. Tlak. Toto som už počul, ty kakat, Marek. So snake, potrebuješ break, aby sa naučila, čo je pep, no keď ejsem, toto je pep, keď mám robiť trapný rap, tak by som musela, tak check, či je všetko, okay, ey. I'm the fucking man, to win this fucking game. Basic bitch, nemá style, nemá drbky, nemá drive. Si ako každá iná, tak ju ty som štyri natrapila. Nemá dvoj, kde máš štýl, jediné čo si ukázala. Ty tis. Jedna bizera, jak si má druhá, znie jak ona. Ja som OG, ja som dobrá, každá druhá. Nechod slovy, spýtum bary, nechod slovy týmto tlakom, ti čo? Odebem bary.
OK, OK. Odozve mikrofon. A já nechápu, kámo, proč nerepuje normálně. To je prostě ADHD mozek, to je dnešní doba, kámo. Jde tvoja finálna 40. Ona podle mě sama unudila k smrti, kdyby dávala v normální tempu, víš? To je prostě dnešní doba, kámo. 5 sekundovka. Pome. Pome, všetci ruky hore. Hej, hej, hej. Pome, hej, hej, no. Ja som ho tvoja best, každá noc so mnou je flex. Každá homa zo mňa stres, urobím check, legi check. Nemáš flow, nemáš skills, asi ťa dnes pošlem pre. Možno si spravíme fotku, nech ju potom vymažem. A ja som do jacket, ty chceš iba cash. Myslím len za sex, tvoje bary trash. Nič nedostaneš, pozbierame sex. Bratislava reprezent, jebeme tvoj celý gang. V tomto meste robím show, ja som business. Volaj pandle na môj flow, chutí jak Reese's. Vzoro berem ťa tu ako môj gypsies. Ty môžeš utekať a prosiť len o fity. Prostě nevím, jestli to byla nějaká sloka, asi to bylo naučený univerzální jakoby dis, ale dobrý, ty pičo. OK, OK. Prostě decent, jak svině. Čo hovoríte na tento babský battle? Klak. OK. Bude to krajem? Takový víkend zkravda, tak co chceš dělat, no, nedivím se. Bude to Diana? OK, tak dneska to máme asi jasné. Krajem, díky moc, že jsi se zúčastnila. Toto bylo vlastně asi tvoje posledné vystupení, co se týká Domek v rap. Chceš se nějak rozlučit s lidmi? Nesmíš se volat, jsi se ani nedostal, debílku. Tak, povedz mi. Začal, co ty tu kukáš jak koko, tak... Ne, kámo. Já nemůžu, já... ty píčo. Ježíš, proč se toho chytla, kámo? Měl mě nágrat do píči. Dal debílku. Tak, povedz mu. Začal, co ty tu kukáš jak koko, tak já jsem se sem postavila. Super, vole. Já, že mám dvě prohry, ale s odsťou. S odsťou. Chtěla jsem porazit Dianu. To je tlak. Ale neporazila jsem. Kámo, já mám moje tlak, fakt já mám tlak z ní v sobě, co ti jebe. Normálně, to je nejmladší Karen, co jsem viděl, ty kokot. Chtěla jsem porazit Dianu. Ale ne. Porazila jsem. Takže je zjavně lepší. Ale Diana to dala fajn. Jsem ráda za tuto zkušenost. A ty kokso, úplně jsem pičo, že jsem vůbec v top 10. Takže majte se krásně. Věř mi, že my jsme taky v píči, že se dostala do top 10. Věř mi, že my jsme taky v píči. Pojď, Tyson. Tak to je jasná výhra, kámo. To prostě se nemusíme ani bavit. Jdeš prvá, Jambro. Odovzdává mikrofon. Tvoj 45 sekund začíná teraz. Forgem, pustit to tam. OK, nejbýt. Buticho, běž preč, keď nič mi povedať nevieš. Ja neviem povedať tebe, kto sme z opačných sfér. Buticho, běž preč, si mnou nacucaný jak lež. Vyzlinkám ti kožu na trhu, psi zežertého. Ty máš nulu, ja mám milióny. Roztopím ich na zem, nech to v dome horí. Ty máš nulu, ja mám milióny. Roztopím ich na zem, nech to horí, nech to horí, nech to horí. Flashback, kde sme? Battle v cudzom meste. Respekt buduješ ťažko, pravdu nalievaš, nech vieš. In vino veritas, in vino veritas. Myslel si si, že sú tvoji, vypili ťa do dna, kričia hola. Okay. Mne zajímá, že ty si kurevník. Tak sa choď kurviť inde. Co se kurva? OK. Co se kurva? Jako, OK. Jako líbila se mi ta energie, ale jako what? Ale ta energie byla dobrá, to jsem nečekal, tím je celkem, tím je jak jsi říkal rytmus, že mi vyjebala pojistky. Takže energie se mi líbila, ale jako bars, nevím. OK, OK, Jabro, odovzdaj mikrofon. No a teď přijde, kámo, zničení úplně, kámo, vražda v příjem přenosu. Superový. Je, jsem kurevník a budu navždy. Navždy budu kurevník. A víš co, mám to v píči. Pojďte. Poslouchejte, mám to v píči, ne? Jo.
Mám to píči, píčo, neříkej mi píčo, ty si píča. Tak neříkej mi, co mám dělat, píčo, a buď ticha. Sedni si na píču a píčo, poslouchej mi slova. Řekl jsem tady píčo po osmi a znova ti to řeknu, píčo, tady nemáš na mě. A tyhle rapy píčo, píšu pod mě. Máte mikrofony tady, no tak pojďte do mě. Synek jste jako malý holky v týhle mrtvý době. Kdy chce dávat tady flowy a bary, bude směšný. Takový ty flowy a bary jsou tady běžný. Nemůžeme panšlany lepší. Zajímá mě, co si zažil člověk more v dešti. Za mě mluví činy, moje chyby, more v Krymu. Bez rodiny, modřiny, na ruce v srdci mám chybu. Zel jsem čiru, podle sebe rybu. Temný tisíc hodiny jsem mal Ale dobrý, dobrý, pičo, on to dává hard, kam jenom se ztratil, ale dobrý, ty pičo. OK, OK. Jamro, tvoje druhé kolo. Jsi ready? Borci, jste ready na druhou dávku. Weird a... Weird a... Jo. Jo. Je to strop, keď sa kúkaš na môj face. Je to strop, oči by ma chceli zjesť. Je to strop, keď sa kúkaš na môj face. Oči by ma chceli zjesť, oči by ma chceli. Je to strop, keď sa kúkaš na môj face. Je to Já nechápu, že do píči, proč to, to je kámo, já nevím, kde to beru. Oni podle mě frér, když rapujou, tak mají nějakou pasivku, který se nedokážou zbavit, a to je to, že musí dělat egotexty. Furt egotexty, kámo. Proč? Neumí repovat o něčem jiným? To je furt, keď se na mě koukáš, more, moja ass, moje tic, ksicht jak Paris Hilton, more, by si chtěl, nevím co, vtf, proč to furt tak je? A to je úplně vždycky prostě. Frérky mají prostě nějakou pasivku, který se nedokážou zbavit, a to nechápu. Strop, oči by ma chceli zjesť, je to strop, keď se koukáš na můj face, keď se koukáš na můj face, keď se koukáš na můj face, nechceš, nemáš, nerieš ma. Prepáč, jinak nevím, píšem si sama vlastní scénár, víš, do kterého se nezmestí už viac bez duchých těl. Čau. Jako ono to dává smysl, no, když celý život, jakoby frérky vyrůstají v tom, že jako, víš co, jo, vy jste jako, no to je jedno, to nebudu komentovat, asi to dává smysl, ale to do píči trapný a proto se, to je prostě píčovina do repu. Jako mě to nevadí, jako, jak to říct, vole, mě to asi nevadí, když to jako dokážou sníknout do nějak, jako do textu, ale ne, když je ten text o tom, ty kokot, pomalu. OK. Co tam máš? B.I.G. Big. Tvoj 45 sekund začínat teraz, forget hit. OK. Já už ji nebudu disovat, dáme něco. Yeah. Stále jsem tady, moje čest a můj street cred. Dělám kvalitní hudbu, more, a jsem víc ready. Než jako minule, moje bary jsou víc heavy. Vypouknu na mic jako legendary super saiyan. Ej, jedu furt dál. Dávám si ten freestyle a mám top flow. Skera, Praha je tady se mnou, poslouchej. Hej. Všichni hej. To je vítězný komplet. Pojďte vítězný komplet. Yeah, to mi stačí. Okay. Fuuu, tak čo hovoríte na tento battle, ľudia? OK. Co děláte, Jambro? Je to jasné, kdo postupuje do finále, je to Niko B. Ta Jambro, že... A ten more Homer hned. Je to jasné, postupuje Niko Benz, co kurva. Niko Benz bol vyhlásený ľuďmi, že bol lepší ako ja. S čím absolútne nesúhlasím. Ach jo. Pana, prostě mám ten pocit, že jsem si to všechno zasloužil. Takový pocit mám z toho. Víš, co nasrát jsem, jakože vím, že jsem za sebe dala maximum. Jako čáčko, jako Jambro, jako já tě chápu, ale prostě jako některé věci hold prostě nezměníš, no, to tak prostě to jako nejde, jako. Spravila jsem to přesně tak, jako jsem to v tom prvom kole nespravila, čiže dala jsem za sebe všetko. No, len prostě je to tak, že pán tu má viacej ľudí. To je přesně, kámo, teďka se dostáváme, to je přesně ta situace. To je přesně ta situace, kdy frérky si myslí, že mají všechno zadarmo jenom kvůli tomu, že se more narodili jako frérky, víš? Tak to nefunguje, ale
Prostě tady se setkávají s realitou. Jambro. Takže můžu se vám modlit, co to mě dělá? Jsem top 6. Je to tam. Jdeme dál. Cítím se tak, že mi spadl kámen ze srdce. Prostě mám radost. Chtěl jsem to mít za sebou už hned ze začátku. Prostě. Chtěl jsem to tam rozjet. Byl jsem úplně takový nastartovaný. Jako teď nechci mluvit na jiný, ale prostě já jsem hladovej prostě na to. Jde to ale vidět, prostě jsem hladovej. Jde vidět, že jsi hladovej, ale ne, fakt jako šlo vidět, že byl fakt jako hladovej. A já reálně má pravdu, však ty pičon to zabil nejvíc, kámo. Na poprvý to zabil nejvíc, na podruhý to zabil míň, ale na poprvý to bylo ty koko, to si ještě pak pustíme jednou. Chci to, jak oslavím dneska, to božeru na budu pít, mám radost, těžkou radost. Jo. Takže Katana, tvojich najdôležitejších 45 sekúnd v tejto súťaži začína práve teraz! Yeah. Hit it, Forgen! Shout out Phil za tenhle beat. Yeah. So shit. Bill, nice job. Dej na tom nic víc, nic míň než na severu tisíc. Jistíš, že mi nemáš s kolem a honem než blab na tebe. Přiběhne za tím tvým gang, bang, bang, takže když tím nežiješ, pak sněješ a hnilobu neumeš, ruce si neumeš, fakt brácho, takovou cestu si neužij. Trvá to, padá to, cestou pak nějaký ty škůce eliminuješ a pak nepozřeš. Porad se nervuješ, víš, že to miluješ a pak přijde je tvůj nejbližší a řekne, že to, co chceš, tedy někdy nebudeš. Kamo, stačí? Však stačí, aby těch, nevím, 15 minut, co čekáš, přijde na řadu, si vymyslel nějaký univerzální dis, vtipný dis, prostě, který tam zajebe tam pičo 5 bárů a jde do píče a je to, kámo. A že lidi se tam pochčou z toho, ale nemore, co to, kámo. Proč to neudělají, kámo? To asi tréma stres, nevím. Okay. Pak to dopadá troška, takto, no. Troška nervozitka. V píči, no, prostě. OK, X-Suicide X. Aha, jdeme na to, ja. Ty mě si katana, ty si tak sekera. More, čo tu robíš, já tu... jako, sorry, kam, ale... Protože může, hej, ty vole, může říct jakýkoliv jiný slovo, ty kokot. Chápeš, jakýkoliv jiný slovo. Můžeš říct, kámo, ty nejsi škatana, seš lžička. More, je to lepší než že sekera, ty kako. Ty mě si katana, ty si tak sekera. More, čo tu robíš, já tu robím business. Robíme tu iba big trip, ha. Já jsem přišel do domek, přišel jsem to fakt asi vyhrát. Přišel jsem tu ukázat můj talent, přišel jsem tu ukázat, čo je ve mně a ukázat tu zlo. Ukázat tu skurvené zlo, já. Přišel jsem tu, rád ma tri, Zvízím čo, bas ma tri, ha. Asi tu nebudem, asi už to moc, ale pojďme na to, já. Asi děkujem za možnost tu vážně být. OK, díky moc. To bylo, to jsi freestyloval? Yes. OK, OK. Fú, jak se vám páčil tento battle? Kámo, nepustí Homer toho Katanu dál, že ne? Takže vítězom... Ach jo, kámo, scripted sračky. Zastává Katan! Co ti jebe? Ale slušný výkon, X-Suicide X. Prostě Katana to dojebe celý a stejně postoupí, to je fakt, kámo, to je vtip. My se ještě uvidíme. Jakoby druhý kolo, hej, kámo, Katana, jo? Druhý kolo, takhle, první kolo prohrál, druhý kolo vyhrál, protože KK dal FF, protože to surrendnul, a třetí kolo vyhrál, protože Fanouk posral text a Fanouk chce ho poslat dál, tak co to je, kámo, bych se cítil jak na piču. Tak to jsem teda vej, ty pičo, tak to je, Diana to má vyhrané. Sorry, kámo, jestli pustí dál Jambor, tak já už nevím, kámo. Já nevím už, ty pičo. Jambro, ide prvá. Jo, jo. 45 sekund, začíná Forgen, pustí to tam. Pojď, jako text. Jo, jo. Tam na města, kde myslíš, že jsi sama, tak se dívám z hora. Šlapneš do mláky, jsou po těbe stopa, padám jak dáš. Lejem za oduši, až pětám, si v tom celý, já padám, si v tom celá, já padám. Párám se, jak blato, mezi tvoje prsty, keď zaschne, nechce tě pustit.
Púchaš si hlavu o stenu, ja na ňu háčem hrách. Prach padol a sadá dom, dom, dom. Kde ti hlavu zamotávam, zostávam tam. Yo, kde ti hlavu zamotávam, tam na miesta, kde si sa zo mňa smiela, zostávam tam, zostávam tam. Vždy, keď zaspávaš, tak myslíš na mňa. Nevieš zaspať, vieš, jak si to zbabrala. Vúdu li teba, vúdu ťa zabolí. Pichám ti do tela, vúdu li teba, vúdu ťa zabolí. Tento shit je vrytý do tvojho tela. OK. Jambro. A ta Jambro potom po tady tom. Pičo som zandala, nevyslím, proč sa nepostúpila. Odovzdaj mikrofon svojej superke. A Diana, pošli to tam. Ale tohle je hodně v píči, že bude číst text. To je hodně v píči, kámo, no. To je jako, to je hodně v píči, ty vole. Nevím, no, kámo. Vítaj mom meste zás, kde máš pocit, že máš live, kde sa rodia iba stars. Každý chudák podniká, každá kunda chce mať čaň, tvoja poza rozbitá. Ja, žena má real rap, tvoje ulica, na teba diss track. Má nebaviť sa o tvojom biznise, si iba nick high. Z moje mince sa stanú papiere a VVS, ja, VVS, ja. Raz budem repovať za tisíce, takzvané litre, dokým nezmiznem. Prezentujem mladú krv, som little bitch a tvoj frajer je v mojom DM. Ja, ja som iPhone, ty si Siemens, ja. Okej. Urobte bordel pre obidve tieto dá... Prostě by se hodilo, kdyby postoupila Diana, jako co si budeme, jo, tady z těch dvou. Ale kámo, co oni dokážou všechno v tom rapu, tak uvidíme. Jako takhle, jestli Katana postoupil bez textu, tak more, podle mě může postoupit i Diana, která ten text četla, takže... A teraz budete muset rozhodnout, která z nich postupí do top 6. Takže, máme tu Jambro! Easy, GG, easy. A ta Jambro, že? Super. Kamo, jak je důležitá, ne? A třeba ten X-Suicide X, ne? Když nepostoupil, když postoupil ten Katana, tak on hned prostě, víš co, mu fan, jakože to scenil a ne, nestal tam jak tvrdý i kyselý píčo s kyselým ksichtem. Podívej se, kamo. To je, dobře, ne? Ježiš, mě zní trapně, ale kámo, mě zní trapně, no. Prostě falešná, chápeš, že tam hypeju a ona. Jo, tak pojďte, a pak pičo, pak more hypeju tu druhou a ona že. Nemím, no. Diana? OK, máme to jasné. Z týchto dvoch žen postupuje Diana. Gratulujeme, díky za váš čas a my jdeme na další. Jo, super, super. Fake objímačky, jo, mařky, ty píčo. Dvojicu. Tím, že Jambro je moje kamoška. Jo, aha. Cením okay. Ju hudobně. Je to velmi zlatý oni člověk. Nasrata jsem. Tak si měla dát líp, kurva. A co jsi nasrata? Může být nasrata takhle na seba, ty kokot. Jakože smutná jsem, nemám tu svojich lidí. Ale more, ty tam nepotřebuješ svojich lidí, ty to potom, no, když vlastně jako, jako dobrý Katana incident, nevadí. Nemám tiktokerov. More, neser mě, ty píčo, co tam vůbec lezí do ty soutěže, more, tak to má... Ty. Takže... Hej kamo, ale já jsem jí doteďka, jsem si říkal, že v pohodě, víš, prostě, že je úplně dobře, že jako dobře dala tak a more, teď mě tak nasrala, nebo ne, že mě nasrala, ale úplně... Jsem čekal, že bude jiná, víš, jako, že bude trošku, vole, víc v pohodě. Jakože určitě vím, že jsem to dala prostě dobré. Mm-hmm. A myslím si, že jsem byla lepší, jak lidé, kteří byli proti mně. Nevím, nebudu nic říkat. Takže prostě rozhodli lidé, no. Konec jsem si to nějako vybojovala svojím šarmom. Alebo možno, že hejteríkovia povedia, že kvôli mojim ceckom, ale teraz som žiadne cecky neodhalila.
Takže bojovala som si to a som strašne za to rada a som zvedavá, že čo bude ten ďalší challenge a už tam chcem byť. Opijem sa, len musím dávať pozor, lebo som tu aj s priateľom, takže budem stále mysleť na ňo a... Cože? Samozrejme, že všetko zmierol, lebo však žena, keď je rozbitá, tak není pekná, takže... Fax, kamo, fax, jak svine. Ale nepochopil jsem, co řekla, jako, že se jde ožrat, ale tady s frérem, tak na něj bude furt myslet, jako co? Jako, že bude chlastat sama bez něj, ale bude na něj myslet. Jako JB největší zklamání, ty pičo, čekal jsem, že Mrezanda aspoň, on už tam byl, on už dal snad třeba šestkrát nebo osmkrát, ne, už dal kolo nějaký, počkej, jeden, dva, ne, čtyřikrát, a vole, vždycky to byl nějaký freestyle jebnutej, more, reprezent Ostrava, ty pičo, ale... Tak snad už se něco naučil, ty kakot. Tady nevím, koho bych vybral, nebo... Okay. Já bych chtěl toho JBho, podle mě lepší než Patrol, ale Patrol jakoby overall zandal líp teďka tady, no, já nevím, more. JB, tvoj 45 sekund začíná právě teda s Forgem. Pojďme se mnou, hej. Po letech, kdy nejsem tu, jsem ready. Nechci být ten, kdo tu vede. Ubělo fakt hodně času a já bych si přál, ať mě lidi cení. Sorry, pro mě nechme stejní. Mezi náma společného nic není. Každý mě znají, kam ty se mnou vede. Jedeme městem, tak všichni mají nervy. Mají na nás nervy, když si projíždíme městem. Říkají, že ne, ale vím, že cítí respekt. Mají na nás nervy, když si projíždíme městem. A bolí je z nás hlava, co? Yeah. Lepší být ve a koukat do světa, než ve světle pýtne za skouka do tmy. Ježí má stále tu potřebu skočit, jak žiju, opočím moje boty. Můj život není spojený s láskou, s pokorou, ale jenom se mnou ty. Jediná moje super schopnost je to, že jsem, ti to nic nehrotím. Jakoby možná si tak říkám, že ten JB je akorát... Možná si říkám, že je fakt overrated, jako zas mi vlastně teda nepřijde tak dobré, upřímně, ty vole. Přijde, a nějak mě přestává i bavit ten jeho rap, ty kut, upřímně. Jako za mě největší překvapení byl fakt Nico Benz, ty pičo, fakt top tier. Okay. Strašně mě bavil. Jako dobrý, není to more, že jak ve smy, víš co, je to prostě boom bap, ale... nebo nějaký drill, nebo co to tam dával, ale dobrý, ty pičo. Okay. Patrol easy. Patrol... Pomeň, chci vás slyšet! Že, kasa. Pak dáme rewind. More, stačí mi vidět, jak a hnedka poznám, že si raklo, jebu na fame a slavu, dejte mi love zlato, přijdem, jako by nic, všechno si vezmem, to už jsem někde počul. Majka v druhým mám, čeká sledem. More, stačí mi vidět, jak a hnedka poznám, že si raklo, jebu na fame a slavu, dejte mi love zlato, přijdem, jako by nic, všechno si vezmem, v jedný ruce majka v druhým mám, čeká sledem. Oblečenej celý all black, vymýšlím flow, zrychlenej tep. Vypni to techno, pustám rap. Vypni to techno, pustám rap. Intriky, píčoviny, flap. Už s tebou nechci, baby, bebře, jedu přes ty zmrdy. Hned! Okay. Jako nebaví mě to, ale líbí se mi, že mu dá aspoň hezky rozumět to proti tomu JBmu, jako. Okay, takže tým pádom. JB postupuje do top 6! Aha, počkej. OK. Budete si muset z těchto troch vybrat. Zase to bude s vaším krikom. Počkej, takže mi chci říct. Už tam není Krájem a není tam KK. A jako jak to vybírali? To bylo možná z těch, kteří... Jo, jasně. To jsou z těch, co mají 1-2 skóra, ne? Ne 0-2, ale 1-2, či? Takže, to se... Už se nebude repovat. Jsi byla ready? Ježíš, more, mě zní zle, kámo. Dobré, to se cení. No, to se cení. Takže ideme si zkusit, jak reagujete na týchto troch. Začneme s Jambro. Kámo, já chápu, že ty Jambro na tom záleží, ale prostě frajerka má úplně jiný představy o tom, vole, o čem je reálný život, asi nebo já nechápu, kámo. Prostě frajerka, more, co ti to řeknu? Dika už mu vyčítá něco, že dojebal. Chudák Homer, ten tam jenom stojí, že čo? Ty píčo, nemůžu, kam mě sere, ty vole. Jdu se nám, radši se nám žvěkačku. Kdo je tu dneska s Patrolom?
Kto je tu z X Suicide X? OK, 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 OK. Jaké je to pocit, Jambro, co? Jaké je to pocit? Když máš vedle sebe dva typky, co actually umí rapovat. Patrol postupuje z této trojice. Gratulujeme. Díky moc, Jambro. Já nemám čo povedat, nemám poslední. Kam? Slyšeli jste, co řekla? Nemám tu svých lidí. A kde máš lidi, ty kokot? Tak rodina nedojela, no? Díky moc, Jambro. Já nemám čo povedať, nemám poslední. Je na to luto, no bohužel nemůžu postupit všetci. X Suicide X, prosím tě, dneska se nezabij večera, alebo něco bylo. Díky moc všem, co jste přišli. Byli jste skvělí. Díky moc za support. Díky moc ještě jednou! Takhle se to, takhle to do píči vezmeš jako champ, kápeš tu prohru, vole. Prostě frajer jak svině. Co se dá dělat? Život jde dál, true. Hudba jde dál a já bych ti jenom poděkoval za veškerý support, který jsem dostal od všech. Můj výkon nebyl úplně perfektní, ale... Prostě frajer si uvědomuje, že není main character, chápeš? Moji soupeři byli skvělí a dokázali si... Prostě to... není to jenom o tobě, ty píčo, tady ten život. ...udržet, dokázali předvíst, že na to mají. Poslední postupující do top 6. Patrol HF, jak se cítíš? Díky moc, jste úžasný, moc si to vážím, díky. Je. Díky moc, toto bylo všetko. Alebo teda, ještě pustíme nějaké tracky, ale toto bylo, co se týká The Back Rap, dneska všetko. Naše freestyle battle, doufám, že jste to užili. Za nás to bylo super. Udělej bordel pro Homra! No, nejasi, nejasi, nejasi.